tak podívejte, že má ještě takovou dvojí ochranu, že jednak, že má kompletně tu výstroj a po druhé má štít, který ho chrání. Má chráněné nohy, jo, kdyby byl trošičku větší, protože to je na vyššího člověka, tak vlastně i ty boky je chráněný kompletně. Má vlastně tonfu, takže jednak se může chránit. Kromě toho, že má ochráněné to předloktí, tak ještě navíc tu má tonfu, kterou se chrání. Navíc má rukavice, taky ho to přesto nebolí. A díky tomu, že má tu tonfu, tak může i proti mě efektivně zasáhnout. Protože si dá před sebe štít, jestli štít před sebe, vytáhni tu tonfu. Co tě potom? Cap! Kamerou a ta nám slouží k tomu, aby jsme vlastně zaznamenávali celkový průběh řešení, po případě jakýkoliv náš zákrok. Další, co vozíme do vozidla, je vlastně tento přístroj. Víte, co to je? Snímačkovou. Není to snímačkovou, to už si myslí všichni, ale ne. Na co by nám byl, že jo? No tak, jestli máme... Na co? Ne. Tohle toto je čtečka čipu, využívá se vlastně hlavně, když se vlastně ztratí nějaký pes, tak podle čísla čipu dokážeme zjistit majitele. Teď v neposlední době vlastně to používáme hlavně na to, aby jsme zachytili neplatiče poplatku. Je to materiál skutečně pevný, můžete do něj pouchat, třískat, nesničí se a taky to nebolí. Můžeš jít tady za mnou, prosím tě. Vždycky nějaký dobrovolník se najde, že? Ty jsi levá nebo pravá? Pravá. Tak ale potřebuji i lepší levou. Jak to, na co? Muzika. A na co hraješ? Na housle kontrabas. Na housle kontrabas. To se ti za 6 týdnů spraví. Nevadí. 6 týdnů budeš hrát na bici, tam to nepotřebuješ. Ano, takže můžeš bouchat, nebolí. Teď si dej nahoru. Budeš to bolet nebo nebude? Tak tady ta Tatra je v podstatě jenom auto, které vozí. Je to zásobárna vody, nejezdí to na každý výjezd. Jezdí to jenom, když v podstatě je nějaký velký požár. Eventuálně, kdyby se třeba potřebovala sát někde nějaká voda nebo na dálkovou dopravu. Jo? Když máte velký požár, tak buď to auto si tam postavíte a máte ho jako zásobárnu vody, že ostatní auta vám do něho plní vodu a vy si z toho auta plníte to vedení dopravní, a nebo vám to vozí. Kývadlová doprava vody. To znamená, že máte třeba takových aut 5, máte někde velký požár seníku a potřebuje tam obrovské množství vody, aby se to všechno polilo, tak těch 5 aut prostě jezdí tam a zpátky. Štěňátko se samozřejmě taky různě zkouší, tam jsou požadavky na to štěně, aby se nebálo nárazových zvuků, aby nemělo problém třeba s různými povrchy, takže ono se i to štěně cíleně vybírá. Jak už tady říkal kolega, je to trochu loterie, protože i u toho štěněte, jako se i člověk mění s věkem, tak i to štěně se může měnit a nedá se každý pes použít vlastně pro tuhle tu práci.